Dlouho se bavíme o tom, že slávisté nemají toho takového super střelce, jo, že hodně gólů dávali třeba záložníci, ale to se teď s Musou mění a může se to změnit i v blízké budoucnosti, protože slávisté mají v B týmu obrovský talent, takového slávistického hloška. Jmenuje se Denis Aljagić a podívejme se na jeho gól z utkání Benešov Slavia B ze třetí ligy. To se hrálo teď o víkendu jako způsob jeho zakončení. A já říkám slavistický hložek, to není náhoda, protože s Adamem Hloškem dokonce společně Aljagić hrával ve Spartě, odkud ve 12 letech odešel do Slávy, protože tam necítil úplně jako perspektivu. Tak se zeptám, měl by Jindřich Trpišovský k němu, teď mu je 17 let, přistupovat, jako to dělají ve Spartě s Hloškem, to znamená velmi brzy ho dá do toho dospělého fotbalu a do Ačka, když je takhle dobrý? Tak mají výhodu v tom, že když tam půjde, tak se o něho postarají, protože mají kvalitu. Můžou, není těch mladých tam třeba úplně tolik, ale ti kluci, kteří jsou v kabině, mu pomůžou. Jinak tomu moc nerozumím tady té reportáži, protože takových mladých tam byla hodně, ale možná je tohle slavistický pořad, tak ne, není. Se není. Trošku protěžují. Za prvé není a za druhý ty si hrával taky za Slávy. To bych sem nezmiňoval. To už si nikdo moc nepamatuje. To byl v garáži. Zaparkovaný v garáži, no. Ale samozřejmě ty mladí, pokaždé, ať je to jedno v kterým klubu, teď jsem to odlehčil, jdeš do Ačka a ti borci ti tam pomůžou, protože jsou tam dobří hráči, takže to je pro něj, je to čest, konkrétně ve Slávii, protože fakt jsou tam mega playeři a i kabina Slávie na mě působí, že drží ho hodně pohromadě, možná i ta komunikace Musa, to je celá ostatní, kteří nehrají, tak probíhá velmi dobře díky realizační týmu a trenérovi, tak bude mít velkou výhodu, když tam půjde, ale děje se to a myslím si, že to bude otázka času.